Všímáte si, to je velice zajímavá záležitost. Povězte mi, jak vás napadlo vyrobit vůbec, ať takhle malou, či jakkoliv dál velkou kuličku? Především bych chtěl pozdravit všechny příznivce kuriozit a rekordů. Všechny příznivce kuriozit a rekordů zdravím, dobrý den. Napadlo. Před 3 měsíci jsem měl za úkol svazkovat reklamní materiály, dostal jsem gumiček více, než jsem potřeboval, tak jsem si začal trošku hrát, začal jsem si hrát. A pak mě napadlo vzhledem k tomu, že těch gumiček jsem dostal ještě víc, že se je vezmu domů a u zpráv budu dělat míček. Udělal jsem asi 4kilový, ten je lehčí, poslal jsem žádost, jestli bych tady nemohl vystupovat. Pan pořadatel mi to přislíbil a já jsem začal kupovat gumičky. A nakoupil jsem dalších asi 25 kg gumiček a dělal jsem tento 30 kg míč, takže k tomu došlo vlastně úplně náhodou. To je krásný, takže tenhle míč velký je 30 kg. Víte průměr, jaký má, a nejvíc mě asi zajímá, jak dlouho teda ten samotný míč vznikal? 39 cm průměr a zhruba 100 hodin čisté práce po dobu 3 měsíců. Tak taková další otázka. Počet gumiček v tom míči známe? 50 000 zhruba. Přátelé, to je teda pěkné 50 000. A jsou to přesně tyhle rozměry, nebo tento rozměr? Z toho je zhruba 25 kg z těchto tenkých gumiček. Původní 4 nebo 5 kg jsou z gumiček podobného tvaru. Mě by ještě zajímalo, přece jenom já jsem hodně velký fanda sportu, teďka nám začalo Euro fotbalový. Nechtěli po vás děti doma, když jste vyráběl ten míč, abyste jim hodil na zahradu na fotbal? Já mám děti, které jsou ve vašem věku, takže už ne. Tak dovolí, třeba se chci hrát do bazénu, nebo tak, ne? V mém věku, hele, a mě to napadlo, že bych si začutal. Dobře, a mohl byste jen tak pro ilustraci jednu z těch gumiček aspoň na ten velký navléct ještě, jakože to fakt funguje, že to nepraskne? Přátelé, se podívejte, jo, to je speciální taktika, jak se musí ta koule z té bedínky dostat, protože ta bedínka by neunesla takovou zátěž. Tak přátelé, dívejte se. Jenom připomínám, že to má 30 kg a je tam, to bylo rychlý. To je neuvěřitelné. Zkuste ještě dalších 10, ať to má pro ty fotografie a pro ty za všechny tady přihlížející, ať to má takovou ilustraci, aby viděli. Vidíte, přátelé, tohle uděláte 50 000, ale je to v pořádku. A já jenom připomenu, že tenhle míč bude samozřejmě věnován také do Super muzea rekordů a kuriozit tady v Pelhřimově, takže nám tady ve věži zůstane. Nebude se vám po něm stejskat? Nebude. Nebude. Řekl jste si 50 000 zhruba a dost, jako. Nebo nějaký nový nápad do příštího roku? Nemusí přijít zase sám. Takže tomu necháme volný průběh. Nicméně, vy si taky dneska budete moci vyzkoušet, jaký to je, když sedíte a navlíkáte ty gumičky. Já bych si dovolil teďka návštěvníky teda pozvat do stánku tamhle po naší levé ruce za stan Kozel. Tam sedíte, že je to tak, pane Paroubku, kde si budou moci děti buď pokračovat teda v tady tom míči, v tomhletom, anebo navlíct úplně